Při budování bunkrů se beton do lesů dopravoval všelijak. Ovšem náramně se hodila jižní větev úzkokolejky, která se klikatí krajem od severu až k hranicím do Nové Bystřice. Parní mašinku obsluhují dva lidé, strojvedoucí a topič. Moc místa tady nemají. No ale za to fungují ve znamenité koordinaci pohybu. Přes 100 roků se píší dějiny zdejší úzkokolejné dráhy a chtělo by se říci, že jsou zamotané jako trať vinoucí se kaprounskými lesy. Vzkřísit parní provoz nebylo vůbec jednoduché, jak říká nejvyšší pan železničář, totiž ředitel Jan Šatava, staré vagonky si v supermarketech nekoupíte. Bylo nutné se pídit po kraji. My jsme našli po různu tady po okolí, jako Krmelce, Boudy na nářadí, Králíkárny, a poměrně náročnou restaurací jsme z nich udělali zpátky vagóny. Ale provozují i normální vláčky, klasické vozy ČKD. Já bych řekl, že unikátem úzkorozchodné železnice ve správě Jindřichohradeckých místních drah je především to, že obě svoje tratě v délce 79 kilometrů provozuje v režimu veřejné dopravní obslužnosti. To znamená, že jezdí pro místní lidi každý den, a to i v zimě. Musím říci, že mě vždycky těší, když přijde nějaká ta kalamita a my jezdíme a autobusáci už to dávno zapíchnou, protože po silnicích se nedá klouzat. Pan Šatava je na výsledky mnohaletého snažení právem hrdý. Podařilo se mu s kolegy zachránit fenomén, který před 13 lety málem definitivně zanikl. Dneska úzkokolejky přepraví zhruba 370 tisíc cestujících ročně a dalších 40 tisíc lidí svezou vláčky parní.